Dámy a pánové, vítám vás u videa z herní série Evil Dead Game. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy. Zatím jsem viděl jenom PCčkáře, cítím sebe jako konzolistu, jinak všechno. Cítím, že musím rychle odkliknout. No, všechno PCčkáře je jediný a na PlayStationu, ty vole. Vidíš to? Ash Williams, Army of Darkness. 7. This thing took my parents. Král tomu Shinshiel jsme trošku asi skřížili plány, bo level 1. Je to možné. Upsík. Já ani nevím, co jsme to hráli úplně první hru s Furdem. My jsme tam chytli dva týpky a takhle už jako věděli, kde to sbírat. A my jsme to prodali jak nůž máslem, prostě jako... Jsme to prodali, jo? Jo. Oni běhali dva spolu, já s Furnem taky, po dvou. No, tak konečně něco jiného než čarodějnice. Se budeme držet asi spolu, ne? Ty jsi... Double Barrel, hnedka z fleku. No, ty, no jistě. Naboj do pistole tady. O, však prosi, chévenu. Search nearby for pieces of my map. It contains the location of the items required to banish the demon. Banished demon. Dobrý. Palace ruins. Mám hnedka tady vedle, mape. Máme tady hnedka vedle. Tady když půjdem. I have marked something of significance for all to see. Jo. Já jsem to tam radši marknul. Jasně, Počkej, ta baterka, nevím, jestli jde doplnit, že furt svítíš. Může nejde. Auto nechcem. No oni jsou hodní, ale díky, ale ne. Akrát to bude samej skeletan. A jo, mám pěstky, no. Oho, fialový syringe, pěkně. Aspoň je to. Kdyby jsi chtěl fialový syringe. Moc daleko. Bedna je tady. Okej, okay. Dvouhlavňovka. Nechci, klidně ber. Já mám. To nemám, tak. Tady náboj do dlouhý, super, může být. Náboj do pistole, no, prosím, si to vemu. Jsem střelec. Náboj do dlouhý. Munici ber, no. No máme tu mapu? Nemáme. Ne, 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 ne. Není to nikde poblíž. No nějak... má to být near Palace Ruins, tak tady někde se ano, musíme podívat. Ano, ale ono ti to svítí na mapě červeně. Když se přiblížíš. Jo, ale musíš se přiblížit na určitou vzdálenost. Až jo. Že tady je ještě jedna palác, že? A tady to bude. Jo. Jo, dobrý. Jdu do prdele. Your pistol has found the first hidden piece. Keep moving. Don't let that bed die, buddy. Moment. Evil must not triumph. Another piece of the map has been collected. Your group is making progress against the dark spirit. Co tam bylo? Vidí to bych někde nahoru, ale brutálně. Já dobře mám zápalku, super. Mám taky jedno, no. Pojď sem. Je tady světlo. Pojď je tady bedna ještě. Jo, jo, vidím. Kladivo tam je. To se šikne. Červený auto, tut kanion. Gold. Zvednu hapečka, protože můžu. Tut kanion. Here is something of consequence. Ono to začíná, jo? Jo. Ale tak odsaď.
No. To je docela z ruky. Hele, 4 body. Kam to naspat, že? 2 do života, 2 do fíru. To auto se mi nelíbí. Jsi zčarovali to. No a mě taky ne, no. To ono sice auto je cool, ale... Ale to vypadá líp. Co si budeme? To nám to taky myslím spolnuli, čoče. Ale jako, nevím, no, počkej. Tady, jedem. Jedem tak. Survivors have gathered the final piece of the map. Make haste to the last pages of the Necronomicon. Jo. Je tady nějaká označenina. Je otevřená, prázdná. Už je vylučněná. Pojď. Tak jdeme na ten papír, ne? Tady, toto. Survivors have begun to collect the lost pages. Be vigilant. Spirits of the book will stop at nothing to halt this process. Můžeme zbavit toho strachu, to je dobrý, aspoň něco. Aspoň jedno plus to má. Aktivoval jsem boost na Mirik. Souvni si. Nech je to jít blíž. Evo, tak jsem dalevko. Tohle ten creepo to dělá? Je boostoval ten creepa s píšťalkou. Už není. Odstane do koulí a po hlavě. Má je půl života. Pages of the Necronomicon. A world is a step closer to salvation. Hola, va? Moment, dobře, lušňám bednu. Já si nechám meč. Jenom 2 pointy, zvedám míli. U mě taky no, je to.
to, co mám teďka, tak je lepší. Kolo je tady, pojď ber. No, ještě je tady bedna. Jo, jo. No jistě. Hantigrej, beru. To si všichni. Taky jsem ukázal fakáče. A nic, moje jediná zápalka. Kde to otevřít nejde. Dobrý, my máme ten Necrocomicon, pomůžeme jim. Jo, jdem. Autem. Teď jsme to snížili, vole. Tak pojď do auta. Aha, to jsme nemuseli každý zapalovat, ono to tady vlastně hoří furt. O, to je jedno. Tak oni to můžou zhasínat, ne? Ty píčoviny. Asi jo. Jo, jako dobrý. A už jede, dívej se, žebrak to posedl. Tam byla bedna. Někde. Tady, jo, je tam, je tam. Fialová. Si píše ludděvka, třeba tam bude meč. Tak ne. Beru. Pro mě dobrá. Mně se hodí. Jo. Já měl obyčejný ten. Mně se hodí, to má dobrý ten. Dobrou rychlost. Ludděvka nebo ne? Je to fialový. Tak. Roste mi fear brutálně. Legendary dagger. Legendary artifact with power to burn undead flesh. No, jste hned na to, ne? Jo. Dobrý nápad. Že to tady máme. You now possess the lost pages and Kandarian dagger. And must face the dark ones. Já to mám. Ale jako, ale 4 body, takže 2 život, 2 míličko. A řídíš ty. Já. Nasedl si rychleji totiž. Cheat. Tak se snaž. Ale. Ale nespěchej, oni jsou daleko. Ty to nejde ani projet, jo. Jako tady se fakt neblně řídí v týhle, ne? Jo, no. Píčak, tady mám. Jo, dobrý. Kurva! Rozbil jsi to, dík. Ej, čuráku. Co mám dělat, no? Ale ty ne, tady ten koko, co mi napadl ze zadu. A druhý přišel o hlavu. Tak to zposledy jsi nenastoupil. Nastoupil, ale on to stěl rychleji. Jen poprosím povolit zprávu v chatu, děkuji. Co to? Jo, tady jedou ti dva. Pojďme. Já mám plný. Výjimečně. No, já mám jednu jenom. Já mám 3. Takže už není. Ale jeden z nich je pozesnutý. To se dalo čekat. To bych už není. Jedna rana z hunting rage pločel. Ano, to je jenom pro 4. První hřeště udáme. Zlobil.
Jak to zničíme, tak bráníme knihu. There is no doubt that the demon will attempt to destroy the completed Necronomicon. You must not allow it. Tohle já ho ksápnu jednou. Jdu to, děkuju za odběr YouTube channelu. Mně. Někomu jsem tam pomohl, nevím komu. Mně si zebral NMAka. Zebral nebo? Zebral. Takže já jsem ho jebl v načaržovaném stavu. A ty si ho F-ko. A dorazil za. Já nedám F-ko, já jsem chtěl viděl, že tam nějaký tam někoho chytil. A já jsem tam jakoby... no prostě přerušil tu animaci. No, takže jsem jakoby tam někoho chytil. Nevím, co toho. Kdo to má nebránit, kurva? Šesteřin. Je to naše. Aj. Victory. O, jsem druhý. Takže by to sralo. Tak ten se první má sedmičku postavu, že? No, jasný. Nejvyšší level z nás. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo. Tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.